vás zdravím, přátelé, jsme zase po promenádě, co jsme teďka natočili, tak jak jsme se bavili, tady je ten podvodní vodní svět, vezmeme si ústenku, jdeme zaplatit, 45 zlatých stojí vstupný pro jednoho, takže koupíme lísky a jdeme se tam podívat. Ještě jednu věc jsem zapomněl, tu největší. Něco dáme paní, protože jsme z Plzně. Kdo to uhodne, tak ten dostane od pojišťovny Generali paní Wagnerový, Slovanská 69, od pojišťovačky 20% slevu na pojištění. A tím jí taky zdravím. Takže kdo uhodne, co jim dáme, když jsme z Plzně, tak vyhrává. Koupit ty lísky. Tak jdeme dovnitř. Dobrý. Vím, že bez blesku. Čeko. Čeko. Ček republik. Po polsku může být? Může. Máme 3 pětra. Tutaj na 0 i na minus 1 jsou ryby v akvária. Plus 1 ta multimedialna. Tutaj jest tak. Ale to jest kierunek. 0, minus 1 i do góry. Dobra, dziękuję. Zapraszam do śrubkę.
Tak jsme si pohladili ryby. A jsou nádherné. Oni pod asi něco čekají. Thank you.
ci się zmienia, ale to tak do radu, to wiesz, to jest błąd kamerowy przy takich wielkach, tak? No ale to dobrze, to jest młody, to okej, okay, to super. Dobra, a wy tam co tam robicie? Chyba już był? Všem doporučuji, tak se podívejte ještě kousek dál, jinak je to co.